Zdravím vás, přátelé, a vítám vás už u 7. dílu Recek vašich pecek. Pořadu, kam posíláte vy mně skladby a já je posléze hodnotím. Ta fronta těch skladeb na hodnocení už je poměrně dlouhá, ale posílejte dál na tenhle ten e-mail, který vidíte teďka na obrazovce a najdete ho i v popisku videa. Já si to potom poslechnu a v jednom z dalších dílů Recek vaši skladbu nebo cokoliv mi pošlete video s hodnotím. No a samozřejmě, a to už víte, akorát vám to připomenu, máte možnost pro svý oblíbence, pro skladby, které se vám nejvíc líbí, nebo pro kapelu, který fandíte, hlasovat i vy. A můžete to udělat v našem community tabu. Teďka zrovna na obrazovce vidíte, kde ho najdete. Ke každému dílu je tam anketa a vy můžete dát svýmu oblíbencovi hlas. No a ten vítěz z každého dílu se dostane do velkého finále a v něm budete vybírat zase jenom vy a vznikne z toho jeden vítěz, který nakonec bude mít šanci nahrát nahrávku tady u nás ve studiu The Barn pod mým producentským vedením. Takže určitě hlasujte. Partnerem tady toho dílu je hudebnínet.cz. Najdete na něm zajímavosti a novinky nejen pro muzikanty. Tak na to určitě mrkněte. První pecku tady toho dílu mi poslal Honza. Píše, že se rozhodl mi to poslat, abych mu na to řekl svůj názor. A zároveň píše, že jde o jeho studiový projekt a jde o instrumentální progresivní rock. Tak se na to podíváme a uvidíme. Začíná to skoro až jazzově. Tohle to zní moc pěkně. Vypadá to, že i Honza umí hrát. Zvukově se mi to zatím líbí hodně moc. Vypadá to, že Honza možná má za sebou nějaký hudební vzdělání, protože tam zatím všechno funguje přesně tak, jak to fungovat má. Co se týče zvuku, tak tam k tomu nemám zatím nic. Uvidíme, jestli se ta skladba třeba někam pohne, ale v tuhle tu chvíli, kde jsou vlastně ty hamondy, basa, bicí a solová kytara. Teď jsem tam slyšel nějakou syntetickou akustiku. Tak to zatím hraje moc pěkně. Hází mě to trošku jako do 70. let, do takového toho progresivního roku, který se dělal právě v téhle dekádě. Trošku jsme přitvrdili.
ten zkreslený zvuk kytarně možná přijde příliš nahalenej. Je to taková trošku jako koule. Oproti tomu, jak ta nahrávka byla předtím čitelná, tak teď se to trošičku zamlžilo. Což samozřejmě do jistý míry může být asi i záměr, ale myslím si, že by to mnohem líp znělo, kdyby ty kytary byly trošku čitelnější. Tady v té pasáži celkově je hodně reverbu, což já chápu ten záměr, ale už to tam začíná trošičku hučet. Začíná to být taková hodně hustá, neprostupná mlha. Myslím si, že i ty zkreslené kytary by si zasloužily trošičku malinko rozsvítit. Co se týče hraní, tak tam k tomu nemám nejmenších námitek. Je to možná zatím asi jedna, možná třeba ze dvou, ze tří nejlepších instrumentálek, co jsme tady zatím v Reckách měli. Možná bych příště na tu solovou kytaru přidal trošičku nějakého víc stereo efektu, aby byl malinko širší. Malinko už se to v těch stěnách kytar potom ztrácelo v tom, jak se to přidalo všechno do plnejch. No, já si myslím, Honzo, jako tohle to bylo fakt super. Líbilo se mi to hodně. Co se týče hraní, jak jsem říkal, k tomu nemám nejmenších námitek. Je vidět, že prostě to máš v rukách a i v hlavě srovnaný, že prostě víš, která páčka. Trošku mi tam potom v té gradaci, jak se přidali ty tvrdý kytary, tak jak jsem říkal, přišlo už mi to takový všechno moc rozhalený a moc jako nafouknutý. Což samozřejmě může fungovat, možná bych volil příště jiný reverb nebo jiný typ mixu, ale jinak to bylo super a určitě si strašně rád poslechnu dál celou tu desku, takže za mě jako velký palec nahoru. Tuhle stupecku mi poslal Pavel z kapely Devotion. Píše, že se s kapelou dívali na Recky a přišlo jim jako dobrý nápad mi jednu ze svých pecek poslat, abych se na ní podíval. Tak jo, Pavle, děkuji, že jste to poslali a já se na to podívám. Tak tohle to už od začátku cítím, že to bude oldschoolovej metal. Ještě uvidíme, kterým směrem se to pohne. Aha, video z Majora Zemana. To nevím, jestli je úplně šťastná volba. Stylově je to takovej devadesátkový trash dead. Soudím podle zvuku i stylu zpěvu. Zvukově to není vůbec špatný, je to hodně syrový, hodně přirozený. Jsou tam 100% živý bubny, což kvituju s povděkem. V dnešní době samplovaných a klikaných bicích je to vítaný osvěžení.
kytarový zvuk bych cítil možná trošičku jinak, je to takový trošku chlupatý. Zní mi to jak nějaký Valve State, ale těžko říct. Mix je taky v pořádku, basa tam krásně slyšet, přitom to nehučí. Všechno je na svém místě, tak jak to má být. Ten zvuk kytar bych udělal takový tučnější, malinko bych zahladil ty vyšší středy, mě to tam tak jako nepříjemně zrní, je tam takový to chlupacení, který já moc nemám rád. Ale je to takový detail spíš, myslím si, že vlastně i tady k tomu stylu hudby to možná i sedí. Skladba se jmenuje Vlčí komando. Slyším, že je to zpívaný česky, ale tomu textu moc nerozumím, no. Je to asi logický při té stylu tady toho zpěvu, ale šlo by to udělat tak, aby tomu rozumět bylo. Celkem se mi líbí i ta plasticita toho mixu, že to hraje tak hodně krásně, nebo krásně ve stereu. Takový ten slayerovský typ mixu, kdy je prostě natvrdo levá, pravá, ty kytary si hrajou to svoje. Tak to byly Devotion s klipem z Majora Zemana. Já bych k tomu asi jako vlastně už nemám co dodat. Bylo to vlastně docela fajn, takový ten devadesátkový dřevní trash dead, těžko říct, k čemu to inklinuje víc. Byly tam pasáže, které byly víc detový, byly tam pasáže, které byly víc trošku jako do treše, takového toho jako hodně hrubozrnýho. Jak jsem říkal, zvukově se mi to líbilo, vlastně je to přesně to, co určitě fanoušci tady toho žánru a tady té epochy hudební mají rádi, takže jako vlastně dost v pohodě. Super. Tuhle stupecku mi poslal Levy z kapely Origin of Infinity. Píše, že by rádi, abych se podíval na jejich nahrávku a něco k tomu řekl, a jde o skladbu z jejich EPčka Okultism. Tak se na to mrknem. Tak tohle to bude modernější styl metalu. Zní mi to trošku jako džentově. A první, co mě bouchlo přes uši, když jsem si to pustil, že ty kytary jsou zbytečně mono. Jsou tak jako někde tady. Určitě bych je roztáhl víc do stereo. Bude to mít větší prostor a větší tlak. Jinak principiálně ten zvuk není špatný, je to taková takový ten moderní typ produkce. Zpěv je paradoxně skoro ve větším stereo než ty kytary. <laughs>
hudebně se mi to relativně líbí. A vlastně i ten zvuk je dost fajn. Škoda, že ty kytary nehrajou víc ze stereo, je to takový zvláštní. Protože 100% pro to double tracking je minimálně double tracking. Zpěv je taky v pohodě. Ty kytarové party se mi líbí hodně. Je to hraný s fantazí. Zvukově mě to hází tak trošku někam k Meshuggah. Tohleto nebylo vůbec špatný. Tohleto nebylo vůbec špatný, hudebně mě to bavilo opravdu hodně, protože já mám takovouhle hudbu rád. V podstatě v devadesátkách mě to hodně ovlivnilo. Tady ten styl, tady ten žánr, s kterým vlastně přišli Meshuggah a pak se od toho rozvinul vlastně celý jeden subžánr metalovej. Všechno tam je vlastně jako tak, jak má být. Jediný problém mám s tím, že vlastně ty kytary ztrácí to trošku plasticitu. Myslím si, že by vynikly i ty pěkný aranže, pokud by ty rytmické kytary byly víc do stereo. Jinak k tomu nemám v podstatě nic. Všechno tam hraje super. Výborný zpěv, výborný bubnování. Prostě fakt dobrý. Tak tuhle stupecku mi poslal Kamil. Píše, že jde o jeho studiovej solovej projekt, který se jmenuje Live Young Sinners. Tenhle ten projekt údajně vzniknul už někdy v roce 2016 a Kamil píše, že to nahrával na nějakým jako špatným počítači a masteroval to na špatným počítači a používal bicí z nějakých jako sample bank a podobně. A že by rád věděl, co si o tom všem myslím, jestli bych si to nepustil. No tak já si to Kamile teda pustím a řeknu ti, co si o tom myslím. Tak tohle to určitě nebude metal. Tam cítím něco trošku jiného. A bude to asi i temný podle té grafiky. Atmosféra zatím 10 z 10. Jsme někde u alternativy. Zatím jako zvukově fuzzy kytary. Ten zvuk není vůbec špatný. Je to něco jiného, ale líbí se mi to. Líbí se mi i ten zpěv, zatím. A vlastně i ty samplovaný bicí mi k tomu sedějí naprosto v pohodě, takže zatím s tím nemám vlastně žádný problém.
možná angličtina mimochodem. Stylově to zase vidím někde v 90. A je to styl, který se mi líbí. Tady asi jako chápu záměr, nicméně pokud bych nahrávku míchal já, tak bych maličko tu stěnu kytar ubral. O 2 decibely, možná o 3, aby se trošku víc prosadily ty bubny. I když svým způsobem i tohle to vlastně jako funguje. Možná jinak, než bych třeba očekával já, ale vlastně funguje. A zároveň by nám trošičku tím vlastně vylez i ten hlavní vokál, pokud by se ty kytary maličko potlačily. Krásný harmonie, krásný melodie, líbí se mi to. A má to úžasnou atmosféru. Líbí se mi takový ten trošku industriální podtext, podtón. Práce se zvukama, s aranžema. Tady je tam trošku víc, než bych já to cítil, no. Protože v tuhle chvíli bych se rád soustředil spíš na ten zpěv, ale ty kytary vždycky tam vlítnou a je jich tam trošku víc, než bych asi mělo být. Dobrá stěna. Jinak co se týče té frekvenční vyváženosti nahrávky a takového toho, jak to na mě působí, potom po té technické stránce, tak je to v pořádku. Mi i to, jak je to pěkně stereo, že nás ten zvuk tak jako obstoupí a obklopí. Škoda, že ty bicí víc netáhnou tu kapelu, že jsou utopený v té stěně kytar. Pěkný fuzzy sound kytar, docela by mě zajímalo, přes co si to nahrával. Hele, Kamile, jako fakt dobrý. Pro mě jedno z takových těch překvapení, který jsme tady
vreckách za tu historii, co to děláme, měli. Jedno z těch velkých překvapení. Zase v ideálním světě by tohleto byla kapela, která by asi plnila kluby. Samozřejmě už je to trošičku, jsou to devadesátky stylově, takže toto je asi možná složitější, nicméně mně se to líbí fakt jako hodně. Příště bych se soustředil na to, aby ten mix byl vyváženější, aby, já chápu, že si chtěl, aby to byla stěna, aby to tak jako bylo velký, ale ono někdy míně víc a bude to potom tak jako víc tlačit a ty bicí, když trošku potáhnou tu nahrávku, tak to bude celý působit mnohem líp, ale jinak je to prostě fakt jako super. Poslední dnešní pecku mi poslal Pavel a píše, že posílá cover, který s kapelou nahráli v profesionálním studiu. OK, pustíme si to, uvidíme, co nás čeká. A teď nevím, jestli je to špatný záměrně, anebo jestli je to prostě fakt tak špatný. Jako nahrávka z profi studia to rozhodně nezní. Jsou tam stereo zřejmě jenom ty bicí, jinak je to všechno takhle. Mě vždycky takovýhle věci úplně vykolejej. Aha. Tak to byla taková spíš jako ukázka. No, mě to zní jak plesová kapela, která se prostě rozhodne nahrát jako cover Europe. Jo. A vlastně nějak moc nechápu, proč to někdo dělá tohleto, když je to vlastně přehraný, ještě k tomu špatně, takže je to takový spíš jako legrační, no. Nevím na tom asi hodnotit cokoliv, nemá smysl, nevím, jestli si ze mě třeba někdo jako nevystřelil nebo něco takového. Prostě tohleto je věc, která určitě jako no, nic, prostě. Tak a je to. Sedmý pecky jsou za námi. Dneska jsme opět měli směs zajímavých věcí, méně zajímavých věcí i věcí, které byly naprosto šílený. Já doufám, že se vám líbí to, co tady dělám, a pokud chcete i vy nějakým způsobem zhodnotit vaši nahrávku, tak mi ji určitě pošlete na e-mail, který vidíte teďka tady pode mnou. No a samozřejmě i vy jako diváci potom máte šanci hlasovat pro svý oblíbence, pro kapely, který vy si myslíte, že by si to zasloužili, v našem community tabu. Tam najdete ke každému dílu anketu, tam hlasujte pro svého oblíbence. Vítěz z každý té ankety se dostane do velkého finále a tam budete opět vybírat vy a vítěz pak bude mít šanci nahrát nahrávku tady u nás v The Barn pod mým producentským vedením. A jak už jsem říkal, pokud se vám líbí, co tady dělám, tak nezapomeňte dát odebírat můj YouTube kanál tady dole pode mnou v podpisku videa a nezapomeňte na ten zvoneček. Ten vám řekne, že je venku něco novýho. Mrkněte i na všechny moje sociální sítě. Mám webové stránky, jsem na Facebooku, na Instagramu. Lajkujte, sdílejte, komentujte. Mějte se fajn a peklu zdar.